Dobrý den, jmenuji se Marek Páral a v tomhle krátkém videu bych vás chtěl pozvat na rodinné konstelace do studia Aisha. A abyste věděli, do čeho jdete, tak mám právě kratince studio Aisha ukázat. Budu se na vás těšit. Tak tady už vstupujeme přímo do prostor Aishi. Není hlavně něco na čtení, masáž bude-li třeba, recepce a malá kuchyňka. Čaje, vody k dispozici. A tohle už je samotná prostora, kde se konstelace odehrávají. Už tady máme nějaké klienty, zástupce a klienta připraveného. Je to tak na 10-15 lidí, už je tu opravdu dost. Stoleček přijde stranou a můžeme se pustit do konstelací. Ještě jednou těším se na vás. Zatím nashledanou.